V dohrávce třetího kola finálové části házenkářské extraligy hostili hráčky kasína Estorcheb soupeřky z Kunovic. V případě vítězství mohli upevnit své postavení na solidní páté příčce extraligové tabulky. Domácí házenkářky se v tomto zápase museli obejít bez zraněné brankářky Lucie Krejčové a v poli navíc chyběla Klára Nožičková. Absence dvou klíčových hráček se však v první půli na hře nijak neprojevila. Po vyrovnané úvodní pětiminutovce se hráčky kasina nevídaně rozstřílely a v 19. minutě vedly výrazným 10-brankovým rozdílem. V těchto chvílích je několika výbornými zákroky podržela také brankářka Petra Prošková. V závěru první půle ale domácí udělali několik technických chyb a Kunovicím se podařilo snížit na poločasových 18-11. Nástup do druhé půle zastihl hráčky kasina v nepochopitelném útlumu. Především zásluhou zkušené reprezentantky Romanové, která začala střílet jeden gol za druhým, se Kunovicím podařilo ve 44. minutě snížit na hrozivých 22-19. Po důrazné domluvě trenéra Nitky a nasazení osobní obrany na Romanovou se naštěstí domácí tým vzchopil a utkání nakonec dovedl k jasnému vítězství 33-24. Nejlepšími střelkyněmi v dresu kasina byly Eva Frůzová z 9 a Michala Vůňčová se 7 brankami. Pouhé 3 dny po jasném vítězství nad Kunovicemi přivítali házenkářky kasina Estorcheb na domácí palubovce soupeře z nejtěžších, jednoznačného suveréna nejvyšší soutěže pražskou Slávii. V sestavě domácích se již objevila Klára Nožičková, která se po nepříjemném zranění dokázala vrátit do hry obdivuhodně rychle. Tento fakt byl ale z pohledu domácího týmu asi jediným pozitivem na tomto duelu. Slávistky od úvodního hvězdu na palubovce jasně královaly a v 10. minutě již vedly 5-1. Brankový rozdíl pak dále narůstal, takže na konci první půle, kdy na tabuli svítil stav 6-13, bylo o vítězi utkání prakticky rozhodnuto. Ve druhém poločase tempo zápasu značně upadlo. Trenér Slávistek postupně nechal zahrát celou lavičku, ale domácím se přesto nepodařilo hrozivý rozdíl korigovat. Hráčky kasina předvedly obrovské množství technických chyb a snad jedině Gabriela Bartusková, autorka 6 branek, dokázala se Slávistkami držet krok. Konečný výsledek 16-25 tak vyznívá pro domácí po jejich bezkrevném výkonu snad až příliš lichotivě.